Ahoj, u dalšího dílu. Dlouho jsem nevěděl, jak tenhle díl uchopit, ale věděl jsem, že patří k jedním z těch velmi důležitých, které bych měl vyrobit, protože se dotkne mnoha lidí. Týká se financí a navazuje plynule na díl důchod ve 40 a pasivní příjem. Nezapomeň, že odkazy najdeš opět pod videem. Neber si tenhle díl v některých místech osobně, je obtížné bavit se o penězích na rovinu tak, aby se to mnoha lidí nedotklo. Ber ho jako inspiraci, námět, vzor něčeho, co vyhovuje mně a odnes si z toho to, co sedne tobě. Žijeme ve světě, kde je nějakou dobu zajetý standard, kdybychom měli poslušně 13 až 22 let studovat, abychom se připravili na jedno z několika lukrativních zaměstnání a strávili 50 nebo bůh ví kolik to pro nás bude let v produktivním zaměstnání 8 hodin denně 5 dnů v týdnu. Hlavně tedy platili daně, zdravotní, abychom vydrželi co nejdéle, když se poroucháme, a sociální na důchod, kdybychom náhodou ten kolotoč přežili. V díle o důchodu ve 40 jsem naznačoval ale jinou možnost. Zjednodušeně stav, kdy na začátku můžeš investovat svůj čas do sebe samotného, tedy do vzdělání, experimentovat a najít činnost, která tě bude bavit a zároveň přinášet hodnotu ostatním a zlepšovat lidem kolem tebe život a jako vedlejší efekt ti přinese nějaké finance, které z nějaké části necháš pracovat ideálně smysluplně za tebe. To je takový hrubý námět. Pojďme to rozvíst prakticky. Realita je ale často jiná. S čím se setkávám často, jsou vrstevníci, kterým je 20 nebo 30, jsou podle norem velmi inteligentní, ale chyběli ve škole na jednom předmětu, který se nevyučoval. To finanční gramotnost. Potom se stávají obětí systému, pracují v prosklené krabici 12 hodin denně, bydlí v obří krabici na 30-letou hypotéku, znamená dluh, kde tráví noc, a do práce jezdí další krabicí nebo krabicemi, na které si vzali další úvěr, další dluh u banky nebo u nějakého jiného aktivního prvku. Dříve nebo později si uvědomí, že něco není v pořádku, jenže jsou v začarovaném kruhu, kdy dělají práci, která je nebaví nebo ničí, ale na druhé straně mají obrovské závazky. Co je špatně? První věc je, že jsme se sice ve škole učili o každém letadle v druhé světové, zapomněli nám tam ale míchnout předmět o základním fungování peněz. Nejspíš se spoléhalo, že toto vyřeší za každého z nás stát tím, že nám ukousne nemalý procentuální kus z výplaty v podobě sociálního, abychom potom dostali směšný důchod, pokud nějaký vůbec bude v době, kdy se pravděpodobně hodně z vás dožije více než 100 let. První věc je vrátit se zpět a převzít zodpovědnost za své peníze, což není o nic těžší, než zažít rok dějepisu na základce. Nejprve investovat svůj čas do vzdělání v oblasti financí, v tomhle případě do dlouhodobých investic. Nehledě na to, jaký první krok uděláš, udělej ho co nejdřív. Ať už jdeš na offline seminář super základů do Fiobanky, který je free, nebo si každý den pročteš Investopedy, mrkneš na Finviz, založíš si svůj první obchodní investorský účet a tak podobně. Druhá věc je problém pochopení pojmu toku peněz, cash flow, a problém mezi aktivy a pasivy. Krátký příklad. Představ si situaci A. Koupíš si auto, v horším případě na úvěr. K tomu barák, v horším případě taky na úvěr. A čas plyne. Auto chátrá, občas něco urezne, upadne, musíš ho natankovat, zaplatit ručení, pojistku, barák odejde střecha, potřebuješ lepší hajzlík, troubu do kuchyně a tak podobně. Ve všech případech peníze tečou z tvýho příjmu, platu, do tvý peněženky, kde se ale moc neohřejou, nejsou v tvý kapse moc aktivní a odtečou pryč třeba do banky anebo státu. Všechny tyhle věci se stávají pasivy, který vlastníš, cucají z tebe peníze. Představ si ale situaci B. Koupíš si to samý, auto třeba i na úvěr, k tomu barák třeba i na úvěr, jenže auto používáš podnikání a barák pronajímáš třeba se zážitky, aby to pro mě bylo trochu smysluplný, přes Airbnb. Peníze opět tečou do tvé peněženky z tvé výplaty, ale ty je reinvestuješ dál. Auto i dům jsou nyní aktiva, které generují peníze zpět tobě. V tomhle případě vidíš i rozdíl mezi dobrým dluhem, který si půjčíš třeba za 2 až 5% od někoho a otočíš ho svojí činností za 10%, a špatným dluhem, který ti jenom vysává. Pokud máš špatný, potřebuješ se ho co nejdříve zbavit. OK, když si tohle uvědomíme, můžeme jít ke třetí věci. A tím je takzvaný compounding effect. Kdy se částka, kterou někde máme, zainvestovanou zvětšuje tím, že zisky z těchto investicí neustále reinvestujeme. Následuje hodně praktický příklad, čísla, všechny konstanty se když tak změníte dle svých možností a berte v potaz, že pracujeme s abstraktním modelem, který modeluje svět k dnešnímu dni a možnostem tak, jak jsou, žádná apokalypsa, ufouni ani krach všeho, co tě napadne, zde nehraje roli. Budeme pracovat s dvěma případy. Tím prvním je trochu jednoduchý,
kdy si ti částka, která ti leží někde v prasátku každých 6 až 7 let tvýho života, zdvojnásobí a ty na ní nechmátneš. V druhém případě bude rychlost stejná, ale každý rok si částku navýšíš o nějakou úsporu. Pokud si říkáš, jak je to možný, odpovědí je průměrný, hodně pasivní 8, spíš u mě 11% roční výnos, který držím v akcích, dividendách, ETFkách, peer-to-peer půjčkách, kryptoměnách a dalších směrech popsaných ve videu Důchod ve 40. Klidně si ale dosaď konzervativních 5-7%. Není to až tak moc o té výši jako o konceptu. Nyní si představ, že je ti 20. Máš třeba něco v praseti, babička, brigáda a tak, znáš to, a dal si nějaký čas do vzdělání v téhle oblasti. Třeba si ještě neobjevil, co tě baví, stále to hledáš, ale to nevadí. Uděláš tedy první krok a obsah prasátka třeba 200 000 diverzifikovaně rozhodíš mezi různé možnosti, abys eliminoval rizika rozbití všech vajíček v jednom košíku. Co se bude dít, bude na začátku hodně pomalý. První rok bude návratnost nejmenší, cirka 22 tisíc, jenže tu částku okamžitě reinvestuješ dál. Druhý rok to bude 27 tisíc, ale když dojdeš na přelom 6. a 7. roku, zjistíš, že je částka dvojnásobná. A pokud se posuneš o dalších 6 let, zjistíš to samý. Pokud půjdeme dál a dál, meziroční rozdíl se bude zvyšovat poměrně dramaticky a třeba si položíš otázku. Nejsem už náhodou v důchodu? Můžu si dovolit z tohohle žít? Potřebuji vůbec čekat na to, až se o mě postará stát, nebo jsem se už postaral sám o sebe? Fajn. Tohle byla varianta, kdy jsme si jako teenageři nekoupili BMW z bazaru za 200 000, ale zkusili si pohrát jinak. Teď varianta, kdy už třeba vytváříš hodnotu tím, co děláš, žiješ tím, baví tě to a občas to přinese i nějaké peníze, které pro svůj spokojený život cíleně nepotřebuješ. Můžeš o ně třeba přijít a nehodíš si ve slepě mašly. Takže u stejného příkladu si k těm 200 tisícům každý rok 100 000 přihodíme. Stačí to vlastně jen pár let na začátku, jako určitou formu úspory. Tohle jsou poměrně vysoké čísla. Můžete si to spočítat se svým sociálním, abyste měli představu, kam drobec se ve vzdělání vede. Když tak si to pozastavte, v rámci zachování délky videa dole frčím dál. S tímhle souvisí pro mě super klíčová věc. Uvědomit si, jak můžu být na straně aktivních i já s o němi třeba 11% a vše dělat smysluplně, přinášet hodnotu a měnit svět kolem sebe k obrazu svému, dle mých morálních hodnot. Narážím na křišťálovou kouli z předchozího videa, kde investuji do věcí, které mi dávají smysl a odpovídají mým morálním hodnotám. Tohle není strýček skrblík style, kdy si necháte vrtat koleno pro každou korunu a žijete radši ve stanu. Spíše si položit otázku, jaký je poměr mezi pasivy a aktivy, které mám. Kolem sebe často vidím de facto jednotný strašidelný poměr N ku nule, vedoucí mnoho lidí na pokraj možností k osobním bankrotům a exekucím. Často si stačí udělat nějaký pákový poměr, například si dovolit věci, na které v nějakém poměru mám. Není nic špatného dovolit si dovolenou v Karibiku za 100 000, pokud ročně generuješ třeba 2 mega, nebo telefon za 5 000, pokud máš z brigády 20. Opak není ale zrovna výhra, pokud bereš v ohled tohle tabulku. Třeba ti je víc 40, možná máš do začátku víc, možná míň, možná zjistíš, co tě baví v 50. Investuj ale na začátek čas do sebe, do vzdělání. Všechny ty šílený pojmy, co tu občas zazněly, jsou jen jednoduchý nástroje. Poslední věc, která je s tím spojená, je ta, že naše opice v hlavě nerada čeká, chce banánek hned. Řádky hodně let vzdálené bere za nereálné a soustředí se, aby bylo dobře hned teď. Je to všeobecně velmi známý problém a naleznete na něho i mrak studií. Tohle vše, co tady popisuju, je ale jen vedlejší efekt tvýho žití. Peníze v tomhle případě nejsou primární cíl, za kterým se ženeš. Jen pracují smysluplně za tebe, zatímco si užíváš života, protože si za ně převzal zodpovědnost. Vím, že situace každého z vás je jiná a já nemůžu zohlednit všechny faktory, které mohou nastat, jako je rodina, nemoci a tak podobně. Onen první krok je ale nyní pouze na tobě. To je pro dnešek vše. Pokud se ti líbilo tohle video nebo nějaký jiný, nezapomeň mu dát palec nahoru, písnout komentář, nazdílet ho někomu, komu by mohlo pomoci, případně mrknout na projekty, které nejsou sice free, ale děláme je od srdce, abychom tě ve vzdělání posunuli dál, třeba cizí jazyky z přečtině.cz. Mějte se krásně.